No to hořejší. Paci, paci, pacičky. Udělej. Udělej paci, paci, pacičky. No jo, šikovna. A ještě udělej paci, paci, pacičky. No, dělej, pošleme to bábičce. Že to umíš dělat, jestli to nevím, ještě. Uděláš ještě paci, paci. Paci, paci, no jo, pacičky. Táta koupil botík. No šup. Ještě paci, paci, pacičky. Paci, paci, pacičky, ty jsi šikovná. Ty jsi šikovná. Ti to pošlu, to video. Na Facebook, no. Já nevím, já jsem vstávala v 6 hodin.